Ahoj, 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 zdraví vás Krafák u dalšího dílu našeho Vovka pro začátečníky. Dneska se koukneme na Pet Battle. Než se do všeho pustíme, je nutno říct, že Pet Battle vám nepřinesou pro vaši postavu téměř nic, žádný zkušenosti skoro. Myslím, že za nějaký questy možná dostanete, ale to bude tak všechno. Žádný equip, nic takového. Je to taková hra ve hře. Jsou to vlastně takový pokémoni ve WoWku, protože to za chvíli uvidíte. Protože prostě jsou to vlastně pokémoni, je to tak. Jinak, pokud chcete začít, musíte se naučit Pet Battle. Pokud hrajete za Alianci, tak tadyhle ta paní ve Stormwindu, ukážu vám, kde jsem. Jsem tady ve Stormwindu u tohohle ostrůvka, pokud to trochu znáte, tak tadyhle jsou portály po kataklizmu, tadyhle je portál do vesničky, do Padárie, takže tadyhle a tadyhle je paní, která, pokud si z ní pokecáte, tak má tady tuhle volbu s tou knížkou, což asi znáte, že to je, že se něco naučíte a ona vás může naučit jednak sovu dostanete vodní, nevím, kolik to stojí, pár měďáků a battle pet training. Takže to vás naučí a od té doby můžete bojovat s petama. Jinak u ní budete dostávat i questy na poražení ostatních pet tamerů, což jsou vlastně trenéři Pokémonů. Je to tak. Trenéři Pokémonů po celém světě. Mě teď nabízí do Outlandu nějaký, že prostě mám porazit nějaký v Outlandu trenéry, vidíte, že také jsem ten quest vezmu a když se kouknu na mapu, tak v Outlandu budu mít vždycky kam mám jít a porazit ho, tadyhle bude první, když ho porazím, ukáže se mi další tečka na další mapě a takhle je mám porazit. Tak, teď k samotným petům, jinak pokud teda tady získáte prvního peta, pokud chcete další, tak prodávají se různě po světě, jsou prostě vendoři, kteří prodávají. Nejbližší tady votať je, když vyletíme ze Stormwindu, konec konců do přírody, budeme určitě hned chtít, abych vám ukázal, jak se chytají divoký peti, což je asi hlavní zdroj, je samozřejmě pro vás, bude chytání petů v přírodě. Prostě, takže budeme chtít do přírody, já vyletím ze Stormwindu a ukážu vám, kde tady hned je paní, která prodává kočky. Takže vyletíme sem do Elvin Forestu, tadyhle je ta vesnice, taková ta základní v Elvin Forestu. Támhle a tadyhle je barák, kde je paní, tak. Crazy Cat Lady se jmenuje, jsem tady na mapě, tadyhle je Goldshear, jsem tadyhle, vlastně tadyhle začínají humani, to je startovní lokace humanů a tadyhle hned u východu je tenhle barák a tadyhle paní prodává kočky. Vidíte, že já všechny mám samozřejmě, to můžete poznat podle toho, že pod tím zeleným textem mám napsáno Collected 1/3. Od každého peta můžete mít, nebo od většiny petů můžete mít 3 zároveň ve své sbírce. Tak. Takže teď si ukážeme, kde jsou peti, to byste měli už vědět, pokud jste viděli moje předchozí videa. Otevřu si sbírku, tady mám mounty, tady jsou peti, tojky, herlumy a vzhled, takže tady jsou peti. Tady máte všechny svoje pety, které jste nazbírali a všechny pety, kteří jsou ve hře, ty jsou šedivý, můžete je samozřejmě filtrovat. Můžete si odfiltrovat ty, který ještě nemáte pozbíraný, nebo naopak si dát jenom ty, který máte nepozbíraný. Můžete si je filtrovat podle families, podle prostě toho, do jakého druhu patřej. Jsou tady humanoidi, dragonkyni, lítající, nemrtví, critters, magic a tak dále. Pak jsou tady, je tady zdroj, kde se peti získávají, že jo, drop, quest, vendor a tak dále. A řadit je můžete podle jména, podle levelu, podle rarity, prostě podle toho, jak jsou vzácný, anebo podle typu. Já je mám si řazený podle levelu, protože peti vám můžou levelovat, když s nima děláte
kombaty, když s nima betlíte, tak levelujou. Levelujou až do levelu 25. Já žádnou 25 já nemám, mám tady nejvíc 21. Tak, tadyhle vždycky, když na nějakýho kliknete, jinak můžete mít oblíbený pety. Ty se určují tak, že prostě já takhle na něj kliknu a dám na něj, že jo, set favorit. Takže ho takhle přidá hvězdičku a dáme ho nahoru nad celý seznam. Tady dám zase remove favorit a dá ho pryč. Tak, samozřejmě, kdysi ve WoWku tohle vůbec nebylo, tyhle ty kombaty, ale peti byly jenom k tomu, čemu ještě se tady používá dodnes, že třeba tady si označím toho Ragnarose a dám summon a to znamená, že Ragnaros bude se mnou chodit takhle. Bude prostě za mnou se. Ragnaros je napevno a on asi neumí chodit. Jo, on se zaleze do země a přemístí se za mnou, jasně. Takže něco, co bude líp vidět, tady třeba Murkimuse si vyvolám. Počkej, kliknu si na něj, dám summon. Tak a Murkimus tady se mnou bude takhle hezky pobíhat. Tak. No, takže tohle je vlastně základní funkce petu, která nesouvisí vůbec s těma kombatama, prostě že ty peti s váma choděj a nic nedělají, jsou jenom na ozdobu. Tak. Další část, co tady je zajímavý, je samozřejmě tohle, Battle Pet Slots. To je tým vašich petů, se kterými budete bojovat. Jak se stavujete tým? Prostě si označím peta, kterýho chci, třeba tadyhle Škorpiona, vezmu a natáhnu ho do jednoho ze tří volných slotů a tím mám sestavený tým. Tým je většinou dobrý si skládat podle toho, s kým jdete bojovat. Jsou na to na webu jsou na to tabulky nebo návody, protože většinou, když jdete bojovat s nějakýma... Helejte se, tady zrovna tady někdo kombatí, podívejte se, je to takhle v přírodě, je to takhle vidět, podívejte. Bojuje s tou kočkou, má tady nějakýho peta a on ji šel chytit, teď ji chytil do toho. No, vidíte to. Takhle můžete, když někdo dělá pet battle, tak ho můžete dokonce pozorovat při tom takhle. Takže mám tým, jinak dám vám do popisku odkaz na WoWfan, kde jsou vypsaní všichni pet trenéři, se kterými máte na quest bojovat a je tam napsáno, jakýma petama proti ním máte jít, protože prostě třeba když má, já nevím, když má humanoidy, tak je dobrý proti ním bojovat prostě něčím a tak dále a tak dále. Máte to i přímo takhle v tom WoWku tady napsaný, že třeba tady ten Clockwork Gnome, který vypadá jako Mimiron, tak má tadyhle, že je teda Mechanical a třeba tadyhle napsáno, že to je dobrý proti beastům a je to slabý proti elementálům jeho útoky, takže ten je asi dobrý, pokud budete bojovat s nějakýma beastama. Tak, tohle je teda základní okno. Tadyhle nahoře máte tlačítko Review Battle Pets, což dělá to, že samozřejmě vaši peti můžou umřít v kombatu. Neznamená to, že o ně přijdete, jenom že s nima aktuálně nebudete moc hrát. Prostě tadyhle mají životy a životy klesnou na nulu a nebudete ho moc používat. Ale tadyhle máte tlačítko, jednou za 8 minut ho můžete použít. A to vám pety healne na 100% a ty, co jsou mrtví, tak to navíc ještě oživí. Tak. Jinak tu samou službu můžete využít přímo u těch pet trenérů, který vám to taky můžou udělat a stable mástři taky. Tak. Pak další, co je tady v tom rozhraní je, tak je tady máte napsáno, kolik máte celkem petů nasbíráno a jaký máte pet achievementy. Na to, když kliknu, tak mi to otevře přímo kategorii pet battles v achievementech a tady jsou prostě všechny možné achievementy, které jde získat. Samozřejmě to jsou hlavní. Tady máte třeba nějakou odměnu, že třeba porazíte 40 pet tamerů a dostanete klobouk, safari klobouk. Nebo když dáte celý Outland, tak se vám odemknou daily battle v Outlandu a tak dále a tak dále. Pak samozřejmě máte rozdělení podkategorie. Máte se sbírat 250, já už jsem velmi blízko 250 petů, za to dostanu
Dalšího peta. Pochytat 100 petů v pet battle a tak dále a tak dále. Prostě tady jsou na to achievementy. Tak. Potom je tady tlačítko Find Battle, který slouží k tomu, že vám to najde boj s jiným hráčem. Prostě jsou tady jakoby, je to petí PvPčko, kdy prostě vy máte tým, on má tým a bojujete proti spolu. Bojujete proti sobě a tohleto tlačítko je prostě něco jako Dungeon Finder. Prostě vám to najde kombat s nějakým jiným hráčem a můžete proti sobě bojovat. Tak a to je asi všechno, co se týče tohohle okna, to jsme si řekli, já teda tady mám nějaký tým a teď si ukážeme, jak bojovat v přírodě proti petům. První, co udělám, je, že se přesvědčím o tom, že mám pety zaplý na mapě. Já je nemám. K tomu slouží tadyhle lupa, na kterou když kliknu, tak si tadyhle zaškrtnu pet battles. Takhle je dám a ono mi to zvýrazní pet tamery, takže já můžu letět tady k tomu tamerovi a bojovat s ním. To ale není boj v přírodě. Když chci bojovat s petama v přírodě, tak tadyhle u tracking na mapě mám tlačítko nebo možnost zaškrtnout track pets. To když zaškrtnu, tak mi to vyhledává divoký pety v přírodě. Vidíte, že tadyhle je nějaká kočka, tamhle je malá žába, takže půjdeme se kouknout na tu žábu. Je příroda úplně plná. Podle lokace, v jaký jste, tak jsou tam levely petů. Máte to napsané i v základní mapě, tak když na to najedu, tady na Elven Forest, tak vidíte, že pet level 1 až 2 mi to píše. Takže tady jsou peti, kteří jsou na levelu 1 až 2. Jak vy víte, tak já mám tým 21, 20 a 17, čili dost silných petů, takže to bude celkem nefér kombat. Ale můžu si pro tady demonstraci dát nějaký tým, který bude slabý. Dáme si tam něco, já nevím, vyberu si tady nějaký dvojky, třeba dáme si ovci, dáme si kočku a dáme si třeba tady myš na levelu 4. Tak. Versus Andes, versus Kirito, Vendor, a ne, počkej, chtěl by to, kdyby jsme tam dali něco silnějšího, který má versus Beast. Tak. Mám teda teď slabý tým, celkem přijdu k žábě, normálně na ní kliknu pravým tlačítkem, změní se mi interface a říká battle. Tak, než já začnu bojovat, tadyhle v tomhletom okně nemůžete chodit, můžete jenom s tím otáčet pomocí myši a teď vlastně hrajete za ty svoje pety. Tak, v tomhle rozhraní je tadyhle, na téhle straně je pet, kterýho používám aktuálně já. Jsou tady jeho životy, jsou tady jeho kouzla vidět a na druhé straně, a jeho level samozřejmě, level 4, na druhé straně je žába, se kterou bojuju, je tady její level, je tady kolik má životů a je tady samozřejmě, co to je za typ. Je tady, že je aquatic a aquatic má, a tady dokonce vidíte i, jaký má procenta, proti čemu, samozřejmě u mýho peta to je vidět. Tak, dole je lišta, kde máte kouzla, který váš aktuální pet umí. Já mám vyndanýho tady Tiny Harvestra, můžu trochu zazoomovat. Tiny Harvestra, ten má nějaký útoky, vždycky 1, 2, 3 jsou nějaký kouzla, nějaký útoky, který on umí dělat. A 4 je výměna peta. Výměna peta slouží k tomu, že ho můžu prostě si vyměnit za jinýho peta z mýho týmu. Jo, prostě je můžu switchnout. Důležitý je, co je potřeba vědět, tak ten kombat je na kola. Není to real-timeový kombat jako normálně ve WoWku, že prostě 1, 2, 3 mačkáte kouzla a bojujete, je na kola. Teď vidíte, že se nic neděje, protože já prostě mám iniciativu, protože tenhle ten Harvester má tady na sobě tu šipku, což znamená, že je rychlej, má 44 rychlost a prostě dostal jako první, útočí jako první, takže se nic neděje a čeká, dokud já neudělám první tah a pak bude na tahu ta žába. Takže tohle ta výměna stojí ten tah, já vám to ukážu, zmáčknu výměnu, ono mi to dá na výběr, za co to chci vyměnit. Chci to vyměnit třeba za myš, tak se udělá výměna
A tím já jsem odehrál svoje kolo a vidíte, že žába mi zaútočila na moji myš, že na ní foukla nějakou vodu a myš dostala trochu zranění. Tak, teď, co je tady ještě dál? Za tou výměnou je pětka, což je past. Já, když toho peta, tady tu žábu trošku zraním, tak, na ní, tak se můžu pokusit na ní hodit past. Když na ní hodím past, tak je tam šance, že ji chytím. A když ji chytím, tak se mi přidá do mojí sbírky. A poslední tlačítko je, že to vzdám, což konec konců myslím, že dělá i to samé jako tady tlačítko pás. Prostě tímto vzdám ten kombat a řeknu, vyhrál si a já utíkám. Takže zkusíme to žábu nezabít, zkusíme jí dát nějaký menší damage. Tohle to je, jinak tady vždycky máte napsáno, co to dělá. Jo, třeba tohle to trvá 3 kola. Tři kola to bude dělat damage. Tohle to je normální, že to dělá hned. Každý ten pet prostě má nějaký ability. Takže uděláme tadyhle 52. Tak, teď jsem jí zranil trochu, ona na mě foukla. Ještě není dost zraněná, musí mít pod 25. Pod 25%, ne, pod 35% musí mít. A pokud má pod 25, tak je to ještě lepší. Takže znova jí zraním. Tak, teď už má fakt málo, teď na mě foukla. A teď vidíte, dokonce se mi to zvýraznilo. Takže já teď místo toho, abych jí zabil, protože když jí zabiju, tak dostanu zkušenosti. Dostanu zkušenosti a ten pet, ty peti, který mám v týmu, tak ty zkušenosti dostanou a tím vlastně levlej po těch levelech. Ale já jí teda, aby jsme viděli, tak já jí zkusím chytit, takže hodím na ní past, tak, šup, a teď je tam nějaká šance, která buď vyjde nebo nevyjde. Šance vyšla, já jsem ji chytil, dokonce jsem i za to dostal nějaký XPčka. Takže, a dostal jsem malou žábu do své sbírky, napíšeme frog, takže tadyhle mám small frog, já jsem ji dokonce ještě ani neměl. Small frog, takže mám malou žábu, mám novýho peta. Tak, takhle probíhají teda battle s petama, jinak já vám ještě ukážu, zaletíme tam k trenérovi, třeba k týdletý Julii a ukážu vám, jak vypadá boj s pet trenérem. Šupky, šupky, už tam budem, ještě si možná upravím trochu, třeba tadyhle je, víte, oni jsou fakt všude, jo, tyhle ty. Jinak když na něj najedu, tak mi to ukazuje, jaký má level a že už ho mám sezbíranýho. Můžu s tím zahájit kombat samozřejmě a já mu ukážu takhle, když ho porazím, tak jak to bude vypadat. Ta si pustila si heal, má na dvě kola heal. Co já tady mám? Nějaký silnější útok? Ona se furt healuje, ale to nevadí, co je trojka. Ram's target, 112 mechanical damage. Tak. Pet je zabitej. A já dostávám zkušenosti. A on zkušenosti dostává jenom ten pet, který se účastnil kombatu. Na základě tohohle se používá i power leveling, že si sestavíte tým, vlastně dáte tam dva silný pety, nějaký, pokud máte prostě nějaký už vylevelený, tak třeba takhle bych dal dva silný pety a jednoho slabýho, třeba tu myš chci levelovat a udělám to tak, že s tou myší prostě na začátku udělám jeden útok a pak ji stáhnu, vyměním ji za nějakého silného peta a tento potvoru zabije a ta myš vzhledem k tomu, že se účastnila toho kombatu, tak dostane zkušenosti a protože ten nepřítel byl silný, tak dostane víc zkušeností, takže takhle se power leveluje. Tak, jdeme tadyhle někde, je ten trenér. Tak, tadyhle je trenér, mimochodem u trenéra můžete takhle vidět už rovnou, co má za pety, abyste byli připravený, má tady level 2 nějaký hady, takže já si takhle přijdu, protože už jsem vlastně trenéry v Azerotu všechny porazil, tak se mi odemkli, tohle je modrý výkřičník, to znamená, že to je daily quest, takže já sem každý den můžu přijít a můžu s ní bojovat a jako odměnu dostávám 19 goldů.
Tak, teď jsem si vzal ten quest, znova s ní pokecám a začnu kombat proti ní. Tak, tadyhle se vlastně můžete kouknout, že má opravdu ty dva hady. Ty hady jsou na levelu 2, takže já, jinak když bojujete s trenérem, tak nemůžete chytat, jo? Pety, proto máte dokonce tady napsaný červeně, že nemůžete chytnout NPCčka petů, nebo pety NPCček, takže tyhle ty prostě musím zabít, ať už chci dělat, co chci dělat. Takže mám vydanýho tadyhle gnoma, já vím, co dělá ta trojka, to postaví obranou věž, nebo útočnou věž, která bude každý kolo střílet po nich, takže to bude celkem jasný boj. A jinak já teda můžu vyzkoušet, že switchneme si na myš na level 4. Doufám, že mi tu myš nezabije. Tak. Takže myš. A teď ještě uděláme jeden útok z myší. Tak, škrábne ho. Tak a teď rychle tu myš. Ne, nemusím ji ani uklidit, protože ta tureta, kterou tady postavil ten gnom, tak získala ty. Takže dostal jsem 106 expů pro tu myš, což je docela dost, vzhledem k tomu, že potřebuje 195 expů na další level, takže je docela pohoda. Tak, pet battle jsem vyhrál, jdu si sem, dostanu odměnu, complete quest a paráda, dostal jsem 20 goldů. Tak. Takže tohle, vidíte, tady zrovna taky někdo kombatí, stojí tady na pozici a kombatí. Tak, takže tohle to je asi tak zhruba všechno k petím kombatům. Prostě jsou to, jak vidíte, Pokémoni ve WoWku. Hlavní věc, kterou je na tomhle, je samozřejmě to sbírání. Prostě kdo má rád nějaký sbírání věcí, tak tohle to je přímo pro vás, prostě petů je fakt hodně, když se koukneme, tak já mám teda 266 petů, ale když si zaškrtnu ve filtru ty, který jsem nesezbíral, tak tady už začínají ty, který nemám sezbíraný, čili to je méně než třetina mám sezbíraných, takže celkem jich je ve hře fakt hodně, takže můžete hledat pety, jsou na to stránky na internetu, snažit se prostě je pozbírat co nejvíc, vylevelovat je, udělat si nějaký pořádný tým a tak dále a tak dále. Prostě hra ve hře, když už nevíte co, trochu se nudíte, nebo jste takový sběratelský typ, tak prostě můžete po světě hledat pety, bojovat s nima a tak dále, je to prostě opravdu hodně, hodně co dělat. Takže dobře. Takže to by bylo asi tak stručně, no 23 minut, dobře, není to zase tak stručně, ale máme zhruba teda vysvětleno, ukázáno, jak se bojuje s petama a teď už je to na vás, abyste si našli ty svoje pety a samozřejmě čtěte si jejich ability, čtěte si proti komu jsou silní, proti komu jsou slabí. Jinak existují i addony na pet battle. Jeden z nejlepších addonů, nevím jak se jmenuje, je to na vás, použijte kurz, to už jsme se taky ukazovali, je dělá to, že máte správce týmů, že prostě si uděláte týmy a pak si jenom mezi nima snadno přepínáte, že pokaždý nemusíte hledat toho peta prostě a tady přetahovat, ale vždycky si prostě jenom určíte ty týmy a pak si už jenom snadno překlikáváte. To je samozřejmě hodně užitečný, když prostě děláte hodně těch kombatů, tak mít ty týmy už předpřipravený a jenom si mezi něma switchovat. Tak, dobře, to je teda pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že vám k něčemu bude, že si užijete bojování s Pokémona, a teda pardon, s petama ve WoWku a budete náruživí sběratelé, až budete mít velkou sbírku a že si to prostě strašně moc užijete. Tak jo, já se s váma pro toto video loučím, děkuji vám strašně moc za všechny komentáře, za všechny palce a za všechno a uvidíme se u dalších videí. Díky moc, užívejte si života a ahoj!